Dobrý den, my vás tady vítáme zase u nás na kanálu Kde to. Já jsem Honza Moravec, je tady se mnou Vojta ružička. Dobrý den. A nás čeká ten první klasikářský, opravdu klasikářský belgický víkend, ten, který značí, že Flandry a Rubé už jsou za rohem. Čeká nás totiž E3 a Handwevelgem, takový ten dvojboj, ten pravý World Tour otvírá těch belgických klasik po omlopu, po Stráde, po sandrému. Teď přijdou ty dlážděné klasiky a teď začíná ta pravá sezóna dlážděných klasik, kdy se kolem nich bude všechno motat a to je náš dnešní program, takže my si představíme E3, i ve Valgem, v obou podáních, takže i v mužském, i v ženském. Vojte, na který ten závod ty se těšíš nejvíc? Uh, tak určitě E3, ta přece jenom je takový největší, uh, taková největší generálka na ty Flandry. Protože přece jenom dlouho to býval sprinterský závod. Poslední roky, když už se utočí daleko před Citam, tak to přece jenom často se stává, že to dojede, takže to bývá hodně zajímavý závod. Ale přece jenom E3 je pro mě nejzajímavější, těším se na ní vždycky nejvíc. A uh, říkám, je to asi ta největší generálka na ty Flandry, a po Flandrech možná i ta nejvýznamnější belgická klasika společně s Takže... <laughs> Dobře. On chent má možná jako větší historickou hodnotu, ale ne, nebudeme se v tom babrat, pojďme postupně po těch závodech, protože v pátek jako první to všechno vykopne E3 Saxo Classic, klasika, která se jde v okolí města Haralbeke 204 km a na trase tam budou ty známá stoupání, která se pak vlastně budou tyčit i na trase Rode van Flanderen, takže závodu kolem Flander budou tam třeba Oude Quaremont, Paterberg, Tigenberg, další, další Tainberg a další stoupání. A důležitá bude asi ta poslední pasáž, kdy tam je Kapelberg na 159. kilometru z těch 205. Pak následuje Paterberg na 163. kilometru, na 168. kilometru vrcholí Ode Quaremont, pak je tam, pak je tam což je vlastně stoupání nedlážděné, 174,5 kilometr, pak dlážděný, dlážděný úsek Varant, a za Varantem ještě poslední stoupání Tigenberg, takže celkem nás čeká 10 dlážených stoupání těch Hellingenů a hned několik vlastně stoupání těch nedlážených, takže taková velmi zvaněná typická flanderská klasika a Vlastně potom tom posledním stoupání Tigenberg, které je nějakých 185 km do cíle, je ještě 20 km rovina, pak do Haralbeke, kde se dají ještě udělat nějaké věci. Máme tady i tu dvojici těch legendárních kopců Paterberg a Quaremont, ale v opačném gardu, než je vidíme na Flandrech, tam vždycky se jezdí první Quaremont, pak Paterberg, tady je to naopak. A nebudou to poslední stoupání dne, takže... Ale i tak jsou blízko v cílu docela a mělo by to být třeba jeden z těch rozhodujících úseků celého, celého toho, závodu. A jak už jsme naznačovali, přejdou velká jména a my se na ně pojďme podívat, protože přejde asi to skoro nejlepší, co na těch klasikách můžeme mít, když aspoň vezmeme ty největší hvězdy, protože přijde hvězdný tým obhájce prvenství vlastně prvních dvou míst loňského roku, protože za Jumbo bychom přejde Wout van Art a loni druhý Christoph Laport, Týž Benot, Dylan van Barle, Eduardo Afinitoš van der Sande a Nathan van Hojdonk. Takže když jsme po tom úvodním týdnu Omlopu a Kurné mluvili o naprosté dominanci Jamba, pak na to nedokázali úplně navázat na, na stráde ani na, na, na Milan San Remo. Na stráde proto měli asi prostor a tam se to protaktizovali. Na Milan San Remo proto asi úplně prostor nebyl, ale teď je první velká další klasika, kdy opět Jumbo může ukázat tu svoji dominantní sílu, protože čistě podle men je to papírově nejsilnější tým a řekl bych, že docela jednoznačně. Rozhodně jednoznačně, protože Vout van Art, Chris Laport, Tíž Benot, i Dylan van Barle můžou jít na sebe. nejten fan Hojdong by mohl být spolu v každém jakémkoliv jiném týmu. V Jumbo bude plnit roli domestika. Edward a Fieny velmi spolehlivý, je zde do, toho, do, těch začátků to samé, tož van der Sande. Takže ta síla Jumbo je obrovská. Tím číslem jedna je pochopitelně Vogue Fan Art, který po třetím je místo na Sandrému, které možná ještě teď těžce a hořce kouše, jak tam dostal trošku na zadek od Fander jak je tam vyškolil, a s jak velkým rozdílem, jak s velkým rozdílem vlastně vyhrál, tak bude chtít co nejdřív se mu pomstit. A E3, kam přijde jako obhájce, je, bude vlastně jeho první šance, jak se pomstit Funderpoolovi a oplatit mu ty letošní dvě velké prohry, zatím z mistrovství cyklokrosu a z právě z Milano Andrémo. Takže Van Fan Art určitě jako číslo jedna, ale já bych nepodceňoval ani Dylana na Fan za tým závodu Omlobet Noisblad, což je typově nejpodobnější závod vlastně E3. A i vlastně Dylan van Barle bude jezdec, který, na, kterého se bude, na kterého se to bude klidně dát se hrát, to samé i Chris Laport, takže Jumbo tam může mít klidně tři až čtyři karty, na které může hrát a je to jenom, je to jenom na nich, jak to zvládnou a bude záležet i na tom, jestli Volkswagen Art dovolí někomu jinému, aby se jelo na něj, i když Wolf Art podle mě tady s tím třeba nemá úplně problém, že by někomu dal volnou ruku a jelo se na někoho jiného než na něj, když to přinese třeba týmový úspěch. Byla by chyba, kdyby se jelo výhradně na jednoho lídra Vojtafan Arta, protože i za předpokladu, že by mu připravili dobrou pozici, tak pak proti Pogacerovi s Thunderpoolem se nemyslím, že má nějakou uh, jasnou, uvidíme, samozřejmě záleží na situaci, až by měl nějakou jasnou pozici pro vítězství. Takže naopak, Jumbo musí potom je využít ta svá čísla a teoreticky to bude pro ně i strategie na fandry, protože tam to bude asi vypadat dost podobně. Uh, takže taková generálka vyzkoušet si to. Samozřejmě e sama o sobě je prestižní závod k vítězství, ale to nejdůležitější ještě J Jumbo čeká, takže uh, možná taky prostor to vyzkoušet a říkám, využijte čísla a možná uh, bych se vůbec nedělal, kdyby to vyhrál právě tento závod někdo jiný z uh, Jamba, kromě Vouta Fan Arta, protože čekám, že ti ostatní se budou dívat Voutu a Fan Artovi a uh, mohl by dát prostor někomu jinému, uh, ale uh, ten Favorit, jako možná i favorit číslo jedna po těch kurzů po Milan Senderem bude Vanderpool, eh, protože Matěj Vanderpool přijede společně s Kinterem Hermáncem, eh, Serenem Kragem Andersenem, pak je to třeba ještě ro ro Robert Stanár, takže taky to není úplně špatná sestava, ale Jumbo se rovnat nemůžou. Nicméně Vanderpool bude mít eh, na své straně určitě. Eh, psychologickou výhodu, protože teďka má za sebou hodně velké vítězství, dost dominantním způsobem tam překonal Vouta fanarta, Arta, takže to je první bod, ale e, myslím si, že Milan Sandra je úplně jiný závod než E3 a tam to bude zase o něčem jiném. Na druhou stranu na podobných závodech má trochu lepší úspěchy uh, e, Van der Poole, i když tam vyhrál E3 Art, ale Flandry teďka už e, tady je podobný závod, tak Vout, e, Matěj Funderpool tam třikrát za sebou dal na plodu, takže myslím si, že Matěj van der papírově pro ten závod možná trochu lepší, ale naopak bude stát proti té kolektivní stíle Jamba a nejen proti kolektivní síle Jamba, ale i dalším favoritům, protože on je v tuhle chvíli ten člověk, který má ten pomyslný terč na zádech, protože tím vítězstvím na Sandrému a tím, co tam předvedlo, se dominoval vlastně do téhle pozice jako favorita číslo jedna a on je v tuhle chvíli ten jezdec, který bude nejvíce střežený, nejvíce hlídaný, nejvíce se na něj bude reagovat, uvolní tím vlastně samozřejmě i ruce Pogačarovi s, Van Artem trošičku a dalším a on bude ten nejhlídanější, na koho, na koho, budou mít všechny týmy nasazené nějakého borce, který tam s ním bude jezdit, bude ho sjíždět, bude ho chytat a bude se snažit ho neutralizovat, protože je prostě favorit číslo jedna v tuhle chvíli je potom tom, co ukázali, jak dobrou formu má, to tak musí být ten tým, Matěj van der Poel nepotřebuje zase tak silný tým kolem sebe, on si to obstará sám, ale Seren Krak, Andersen, Quinten Hermans, Michal Gogol, to jsou velmi schopní závodníci, kteří tam k němu budou, budou hodně kruce. Hlavně asi Serenkrak Andersen za mě bude velmi dobrý typ pro něj, protože ten ukázal i na Sanremo velmi dobré nohy a že jim ta spolupráce fungovala, takže tady ta dvojice bude hodně dynamická, Van Der Poel, Serenkrak, Andersen, takže na ty, já jsem, na ty já jsem zvědavý. No a do třetí, co už jsme to tady zmínili, svoji kariérní premiéru na E3 si odbyde dvojnásobný vítěz Tour de France, dvojnásobný vítěz závodu kolem Lombardie, vítěz lutých, lutých Bastogne lutých tady Pogačar. No tak zatímco loni jsme když oznám, že pojede závod kolem Fander dost spekulovali, jestli ten závod může nějak sedět. Vyzkoušel to na Dvars, pak na Flandry, tam byl víceméně nejsilnější závodník, takže dneska už asi nemůžu být pochyb o tom, že tady Pogacar je hodně velkým favoritem pro E3. E, Doplní ho taky opět tým, který může být velice silný sám o sobě i bez Pogačera, kde by mohl být teoreticky i tím plánem B, tým Valence. E, pak se v posledních týdnech dobře ukazoval Mikel Bjerg, takže to taky může být dobrý domestik, nebo Vigác taky Landen, Langen, Rui Oliveira, Oliveira, Stjart Bucks, takže taky silný tým, a těžko říct, co čekat od Pogačera. Další závodník vedle Fan Arta, který utrpěl těžkou porážku na Sanremu. Na druhou stranu tady Pogačar víme, že nebo aspoň navenek se z toho nic nedělá. Otázka, otázka, jak je to v realitě, ale navenek se z toho dělal srandu. Stík. Gratuloval Van Poolevi, na sociálních sítích různá vtipná videa o tom, jak, jak, prohrál, takže vypadá to, že se s nimi vypadalo dobře. A jsem zrovna tady Pogačera, Úplně nevím, co od něj čekat, ale jsem si docela dost jistý, že minimálně na předních příčkách někde pohybovat se bude a jestli bude schopen konkurovat těm nejlepším, to nevím, ale věřím, že bude aspoň aktivní a udělá ten závod velice zajímavým. Ale pořád je to borec, který v letošní sezóně nazbíral 9 výher, nebyl porazitelný jakože opravdu nebyl porazitelný, zatím nikde kam přijel a teď na Sanremo dostal poměrně tvrdý direkt od Faderpula. to nečekal, protože podle mě on si počítal s tím, že, že na podu by mohl urvat všechny a za, když ho zalepil Gána, tak, tak mu asi ten plán dostal trhliny, ale rozhodně za mě favorit taky velký a musí se s ním počítat, je to rozhodně patří do té top trojky skloňovaných, protože v tuhle chvíli už víme, že kamkoliv tady Pogačar přijede, tak se s ním musí počítat, protože po tom, co oni předvedl na Flandrech, kde byl opravdu, taky si stojím za tím, že tam byl nejsilnější a Faderpool ho tam na Paterbergu vlastně uvisal jenom s vypětím všech sil a pak ho porazil jenom díky tomu, že, že Pogačar protaktizoval ten sprint, i když ono v tom sprintu by asi Faderpool vyhrál, i kdyby to Pogačar neprotaktizoval, ale to už jsou jenom domněnky, ale i tak tady Pogačar ohromý favorit a je to jezdec, který se nebojí útočit a já bych od něj čekal klidně nějakou nebojácnou taktiku, útočnou, ten tým tady k tomu vybízí, Tim Valens, Mikkel Bjerg, jezdci, kteří mají vynikající formu, připraví tu pozici, vypálí a Pogačar se s nimi třeba sveze, nebo mu tu pozici a můžeme vidět ty ohňostroje, které by mohly začít klidně od půlky závodu, od tady je Pogačara. Nebál bych se, nebál bych se toho. A možná jak právě na Sanremo byl trochu zdrženlivý, ale tam není moc prostor pro odvahu na Sanremo, přece jenom útok na Čipréze by byl dost jako sebevražda, tak tady ty hanci nástupy dlouhé často vychází a není tak není vůbec nezvyklé, že by dlouhé více než několika, několika desítek kilometrů několik desítek kilometrů dlouhé nástupy slavil ten úspěch, takže si myslím, že tady Pogačar zrovna je ten typ, který by do toho mohl jít a jestli se někdo to velice rád chytne, tak to by Matěj van der Poel, který to taky má v oblibě, ačkoliv s věkem už to možná nedělá tak často. No, kdy naposledy se stalo, že jsme na E3 rozevírali jako hlavní favority top 4 ze Sanrema? To asi se stalo snad nikdy. No, to je vlastně pravda, protože na Sanremu často uh, se stane, že vyhraje nějaký outsider a favorit tam vyhoří. A teďka se po tohle době stojí tam byly skutečně ti tři největší favorité. Filipo Gána moc ne, ale když jsem si tak udělal ostrý můstek, tak uh, co Filipo Gána? Protože ten sem přejede na, na jako Těžko říct, že se lídr Inosu, přece je to z, e, úplně jiný závod, než jsme viděli na Sanremu. Řekl bych, že mu sedí o něco méně, protože ty kopce jsou prudké a Filip Gána vyhovoval mu ten dlouhý, táhlý kopec, jako bylo po tomu, myslím, hrál dost do karet. E, a teďka krátká prudká stoupání, kde úplně nemůže uplatnit ten svůj tah, ten svůj motor časovkářský. Na druhou stranu ta forma je tak skvělá v posledních, v posledních, nebo vlastně letos, tak e, by se také nedělo, kdyby Filip Gána figuroval mezi těmi nejlepšími. Přesně tak jsme si chtěli nahrát na Ineos, protože, ale já osobně si myslím, že Gána hodně zapracoval tady na těch stoupáních, protože i pomalu, jak jsme říkali, že by měl opustit tu roli toho excelentního časovkáře, protože tam v té časovce dokázal víceméně téměř vše, možná překonat rekord Tonyho Martina v počtu titulů mistra světa, ale to je tak všechno, co mu zbývá vlastně v časovce a taky by měl hledat nové výzvy a právě tady tím přeorientováním už by se mohl orientovat i tady na ty klasiky typu Flandry, E3 a já jsem na něj zvědavý, nevkládám do něj teda žádná očekávání, ať to zajede, jak to zajede, já ho budu sledovat, když tam bude, asi se tomu nebudu divit, když tam nebude, nebudu říkat Gana, Ganes, Gane obrovské zklamání, protože Ineos tam má ještě jednu kartu minimálně, to je Magnus Sheffield, taky jezdec, který by na kterého bychom si měli dávat pozor, borec, který by tam mohl zamíchat těmi kartami, takže Ineos tady má více karet. Každopádně, kdo dál? Žilen Alá Filip, Kasper Asgren, i Florian Cedešal, se stala se udal Quickstep, tým, který dřív platil za Hegemo na těch klasik, kamkoliv přijeli, mohl tam být lídr kdokoliv, kdo byl v té soupisce. Teďka jsou spíš takový za zatím úplně se jim nedaří. Kasper Asgren měl loni velmi špatnou sezonu. I Flampard se tam nepotkal s formou Žilin, ale Filip laboroval se zraněními. Teď Alá Filip přijíždí s tím, že chce obět celou tady tu kampaň. Kasper Asgren taky víme historicky, že je velmi dobrý typ tady na ty klasiky. To samé i Flampard, i Florian se nešal, ale můžou tihle borci něco dokázat, protože Asgren třeba nebo i se na na, Sandrému na Sanremu, příliš nepřesvědčili, ale Filip tam zůstal z, vlastně za Trentinem v té druhé odpojené skupině, takže jsme ne, moc neměli porovnání, jak by to zvládl jak by věc po Josem, s a v Pol. Ale otázka, jestli by to zvládl věc s nimi. No, ten klasikářský tým Quickstepu na mě působí možná trochu nepopulární názor, ale prostě nám působí už za Zenitem, protože ty závodníci, ačkoliv to nejsou závodníci, o kterých bych řekl, že mají, jsou stále docela mladí, takhle to řeknu. Jsou to závodníci, kterým je docela hodně pod 30, ale loni, letos, vlastně jsme o nich neslyšeli. Kasper Asgren, obrovský klasikářský zelent, když v roce 2021 porazil Van der na Flandrech, tak se říkalo, tak to je fakt něco a vlastně to byla poslední věc, která od té doby se mu přestalo dařit úplně. Uh, fan uh, Alá Flip, uh, těžko říct, jaká byla, uh, by byla jeho úloha na San Rému. jestli by bylo schopen konkurovat. Si moc netroufnu tvrdit, tvrdit, protože vlastně stejná, stejná situace, co jsme, co jsme říkali v představení sandréma, kdy nevíme, co od Alá čekat, protože má hodně nevrovnané výsledky. Uh, na stráde se mu nedařilo naopak vyhrál myslím, že drom Classic, nebo jednu z těch dvou francouzských klasik, nevím, která to byla ani, ale vyhrál. Uh, a Quickstep může ve finále jenom překapit. Pár let zpátky bychom se tomu hodně divili, ale taková je taková současná realita. Jak říkáš, prostě Quickstep je v tuhle chvíli není v roli těch favoritů, jsou v roli spíše těch týmů, od kterých se bude něco čekat, ale ta pozornost je prostě na jiných, ta pozornost je na Jumbo, je na Alpecinu, je na UAE, ale už není na Quickstepu, takže je to taky pro ně nová role, se kterou se budou muset popasovat. Já bych to teďka trošičku zrychlil, protože ať stihneme v nějakém rozumném časem intervalu i, i, oba chenty, takže za Vanty přijede pravděpodobně Benjam Girmay, jakožto lídr, ale Otázka, je to taky jezdec, který by se na ty Flandry chtěl do budoucna profilovat, ale nevidím zatím letos nějakou větší šanci pro něj, že by se měl, že by měl vlastně být na čele míchat těmi kartami, i když může překvapit Biny, ale zatím na mě nepůsobí v tak skvělé formě, jako byl Loni z Jara, takže si nemyslím, že by na E3 měl patřit k těm hlavním favoritům, k té hlavní hybné síle, možná mají to sen, za tým Vanty, tým Aže Dezer, klasika, Greg Avermet, Oli pojedou ve skupině, budou na sebe koukat, nechají si všechny odjet, dojedou 30-31 a pak se budou plácat po ramenech, jak, jak, měli dobrou formu. S nimi Beno a Kosnefrova je zde, na které já jsem zvěděl, taky takový klasikář, o kterém se nemluví, chce si zkusit tu jarní, jarní část sezóny, tady ty ardenské, teda vlastně flanderské nebo severské klasiky a chce si je obět a já jsem zvědavý, jak tento zvládne, taky je to jezdec, který může příjemně překapit. Nikdy nepodceňujte Maté Mohoriče v Bahrajnu, to je jezdec, který tam může pláknout, může se tam udržet. Na Sandrému nevypadal zas tak špatně, takže by mohl někde třeba nějakým dalším nástupem taky zaskočit soupeře, dostat se takhle do nějaké ujeté skupinky a zabojovat o nějaké pěkné umístění v boře Nil Spolit, asi, asi, jasná jednička, ten vypadal celkem dobře na Sandrému, uvidíme, co Max Šachman, to je zde, do kterého já nevkládám vůbec žádná očekávání, Alberto Betiol v týmu EF, Alberto Betiol Alberto je jezdec, který jednou v kariéře vyhrál Flandry, pak, byl jednou, pak jednou vyhrál etapu na Giro, pak jednou málem vyhrál etapu na Švýcarsku a má takové strašně záhadné, nevyrovnané výkony nahoru dolů. Jednou tam je, jednou tam není, takže přesně takový ten typ jezdců, které my máme rádi. A rádi je hodně typujeme, protože vždycky se trefíme zrovna do toho jeho mínusů, kde se mu nedaří a to je přesně Alberto Betiole. Zajímavá sestava pak třeba grupáma, před sezónou jsme hodně mluvili o Štefanu Kingovi, ale zatím letos celkem neviditelný závodník na těch klasikách, minimálně. Má tam vítězství z časovky na Algarve, ale těším se na Štefana Kinga. Doplnil třeba Luis Asky nebo Vantan Maduás, Samuel Watson, takže ještě Jake Stewart. Takže docela silná klasikářská sestava na tým grupama by. Má takhle papířový potenciál míchat s tím závodem, ale to grupama, takže neočekávám, že něco takového bude dělat, protože viděli jsme třeba Omlop, kde udělal ujel Dylan van Bádle, Grupama tam měla vzadu pět lidí a koukala se, kdo bude točit jako jiný, a hlavně ať to nejsou oni, takže bych něco čekal podobného od, od grupami i tady. Uh, za Movistar tam moc lídra nehledám, uh, možná, vlastně ani nevím, koho říct jako možná, uh, Fernando Gavira tam přejde. Fernando Gaviria, ale neočekám, že by tady měl něco předvést, Fernando Gaviria. Čente ho musíš uh, říct. Ale že je náš oblíbený sportovní ředitel, uh, takže minimálně o silnou motivaci uh, bude mít Movistar postaráno, takže třeba uh, když vám bude řvát 40 krát za minutu Venga do, do vysílačky, tak namotivuje tý Movistar takovým způsobem, že tam budou. To se nechám překapit a nejde ani Alex Aramburu, takže Uh, nevím, co čekat od Mavistáru. Uh, my se blížíme k závěru toho našeho výčtu, aspoň těch potenciálních okruhů favoritů, zmínit ale musíme ještě track. Uh, Jasper Stuyven, Mac Pedersen, Serná dvojka, která uh, taky letos minimálně Mac Pedersen působí silně. Jasper Ivan vždycky má najednou nějaký, uh, aspoň tu jednu klasiku zajde dobře, takže tam opět musíme s nimi minimálně počítat. Uh, další závodníci pak uh, ještě uvidíme, jestli tam neskočí třeba do, do Lota, jestli na to neskočí Arnold Lee, ačkoliv na Sanremo se vůbec nedařilo na druhou stranu na Omloupu jel skvěle, takže toho bych určitě nepodceňoval, pokud naskočí do té startovní destiny, a zatím tam není. A určitě bych nepodceňoval Alexandra Kristofa, který uh, prostě už několikrát, já nevím kolikrát, už ho eh, média ho odepsal jako závodník, který je dávno za, za Zenitem, ale vždycky uh, Festa překvapí a stále se tam zjevuje, takže bych se nedíval, kdyby i ne asi na vítězství, ale i kdyby i na e se dojel na v první měsíce. Může se to klidně stát, protože Kristof je pořád velmi solidní závodník. Já doplním ještě Michaela Matthews se, se Zdeňkem Štybarem, i když oba se vracejí po nějakých zdravotních komplikacích. Zdeněk Štybar si dal teda Sandrémo, treningově Michael Matthews Sandrémo vynechal kvůli covidu, takže ti se vrací, ale přede Alexej Lucenko, což je letos nejvíc No, když to řeknu hnusně a budu hnusný na Alexe Lucenka, tak je to špatný borec, ten mě letos zatím nejvíc zklamal asi ze všech závodníků, protože Tyreno se mu nepovedlo, Oman se mu nepovedlo, tak uvidíme, co ty klasiky, jak, jak je zvládne. No a Sepfan Mark z Izraele, to je jezdec, který taky nevypadá, že by na tom byl úplně nejhůř, na těch menších belgických klasikách se tam celkem motal. No a na závěr, jako vždycky, si vlastně při těch klasikách necháváme Total Energy z dvojice Peter Sagan, Antony Turžis. Turžis znovu výborný na Sandrému. takže já to nechci zakřiknout, protože víme, když jsme tady, když se ho lodi glorifikovali na sandrému, že po sandrému, tak vlastně, že tak vlastně ta klasikářská sezona se mu vůbec nepovedla. Peter Sagan, ty dny jsou asi bohužel pryč, takže nečekám nic velkého, že by tam v závěru měl být on tím, ten, kdo bude míchat karty. Antony Turžis, pokud se vyhne všem nepříjemnostem, tak by tam být mohl, protože ta forma tam nějaká je. Uh, loni, myslím, že na jednom z těchto dvou závodů právě spadl. Uh, takže věřím, že Antony Turžis by tam být mohl. Na druhou stranu Petr Sagan by zase nemusel být úplně špatná špatná ambice na chent, protože tam by mu to mohlo sedět. Antony Turžis by, by měl být zase lídr na E3, takže takhle by se to mělo rozdělit. Uh, Uvidíme, jak pak Petr Sagan bude konkurenceschopný, ale... Nicméně jsme vybrali všechny ty favority a my můžeme jít asi na ten druhý významný závod, to je Chen kde ti favorité jsou často dost podobní, ale musíme k ním započítat i sprintery, protože tam se nám ten okruh těch favoritů, a když vezmeme i ženy favoritek, tak tam je ten okruh hodně široký. Jo, promiň, já jsem se nějak zamyslel, ale. Každopádně ta trasa krátká 162 km nebo krátká vlastně na ženy to není krátká trasa to 162 km, muži pak pojedou ještě o 100 km víc. Je tam víceméně to rozvržení velmi podobné. Muži pojedou i nějaké dlážené úseky, ženy tam snad mají to snad jedou jenom s jedním Camelberg jako dlážený úsek v na 110. km z těch 160. Pak jsou tam nějaké další stoupání Banneberg, znovu Kemmelberg se pojede, ale tentokrát bez kostek to vypadá. A takže se tam budou tady v těch tě, nějaké druhé třetí mota trošičku zvoněním. ale finish je zase rovinatý. U mužů je to víceméně to samé, akorát je to natažené, je tam trošku víc, je tam trošku víc vlastně těch dlážděných úseků, celkem šest jich pojedou. A pak ale i muži mají ten finish po 260 km rovinatý, ale u mužů je to jedna z těch nejdalších nevr, ne, nemonumentálních klasik, vlastně 260 km je pořádná darda a i už jen těch 160 km je taky vlastně na té vyšší hranici. Ale když se podíváme na ty ženy, kdo je na startu, obhajuje tým Trex Elizou Balzámo, která přijede na start s číslem 1 a rozhodně bude favoritka, doplní Lucinda Brandt, Eliza Longoborgini nebo Shirin van Android, takže velmi silný, velmi silný tým pro Elizou Balzámo a měla by být asi tou lídyní. Na druhou stranu, nebude tou hlavní favoritkou, protože hlavní favoritky budou v týmu SD Works, který může vlastně sázet taky na více karet. Pokud to bude do sprintu, tak určitě Lorena, Lorena Víbes by měla být tou favoritkou číslo jedna celého závodu. Nicméně, pokud by se to náhodou potrhalo někde, tak by tam zase nemusela chybět Lotte Kopecky, která potenciálně bude rychlá do toho sprintu a vzhledem tomu, že má v týmu Lorenu Výbez, tak pochybuji, že by se měl na ní rozdížet ten hromadný sprint, ale právě do té kopeky může být taková záloha, pokud by se něco semlo a ten závod byl trochu víc útočný, než se možná čeká. Pak, kdo přede dále, tak těch favoritek, myslím, v tom výčtu těch favoritek nesmí chybět tým DSM, kde přijde možná největší vyzvatelka pro případný sprint a to bude, myslím pro Lernu bez největší vyzvatelka a to bude Charlotte Cole, která pokud to bude hromadný sprint, tak je jedna z mála závodnic, která vlastně může vyzvat na souboj Lernu bez. Navíc je to docela dost dobře zahrnát, dvojka s Georgie Pfeiffer, která je její rozjížděčka a myslím, že to duo je dobře, ale to už se jim podařilo vlastně porazit ve sprintu Lernu bez. Byl to vlastně na ženském UAE, kdy dvakrát porazili Lorenový Best v tom sprintu a i Pfeiffer Georgie sama o sobě může být velmi dobrým typem do nějakého menšího zredukovaného sprintu, protože i ona je rychlá, má ty rychlé nohy. Určitě bych nevynechal tým UAE s Martou Bastianelli, Sofio Berticolo nebo Kiaro Consori, taky závodnice, které do toho sprintu mohou jít a jsou velmi silné. Já osobně budu zřejmě na mladou Zoe Baxter z týmu EF Education Typko. Sice asi nebude tou hlavní favoritkou, ale může překvapit, protože ukazuje ty kvality v cyklokrosu ve všech různých disciplínách a i na silnici. Ukazuje nějaké ty své klasiky. Movistar, Emma Norsgaard, taky závodnice, kterou bych určitě neopomíjel. Rychlá sprinterka, schopná klasikářka, tam může být. Další rychlá závodnice, třeba v týmu Jumbo Visma, Corinne Labeky, ta se tam taky může motat. Tým FDŽET přijede s velmi silnou sestavou, kde budou vlastně Marta Kavály, Grace Brown, což jsou, ale budou závodnice, které budou chtít spíše těžší závod, potrhaný. Klara Kopony, to je pak závodnice do sprintu, favoritka. A když mě tak napadá ještě třeba Alexandra Menley z týmu Jako Alula, také závodnice, která by se tam tak nějak mohla, někde motat. Za tým Lotto Destiny by měla přijet mladá česká závodnice Kristýna Budlová, která taky nemá špatnou formu. Vlastně teďka si velmi dobře vedla na závodě Tour de Normandie, kde brala dvě umístění v nejlepší desítce, 14. místo celkově dobře byla i třeba na Lesamin, takže ta forma tam tak je a můžeme se těšit i na mladou českou závodnici. Dobře, v těch sprintech, když už se zmiňoval to UAE, tu, tak tam doježděli závodníci týmu Uno X, které, které tam tak střídali. Dobře třeba doježděla finská závodnice Anine Antosalo, která tam byla hodně rychlá, ale nebo Amalie Dideriksen, Maria Konfalonieri, složitá jména, ale jsou to velice závodnice, které mají dobré zrychlení, takže s těmi je nutno taky počítat, s týmem Uno X. Myslím si, že ženy bychom asi měli rozebrány, Uh, tak nějak jsme ty hlavní favoritky řekli, kdokoliv další by bylo docela hodně velké překvapení, pokud by vyhrál někdo, koho jsme vůbec nezmínili. A můžeme jít asi na tu mužskou část, která, uh, jak říkal Honza, jedna z nejdelších uh, nemonumentálních ne klasik, já si myslím, že to dokonce je ta nejdelší a uh, pokud se nepletu, tak to je, jestli to náhodou, druhý, druhá nejdelší klasika, co se jezdí po Remo teď mě napadá něco, co se děla, je, další jezdí většinou v paříž šrubé a fandry mají kolem 250 km. E, Chente je většinou o trochu překonává, pokud si pamatuju dobře. E, ale e, i tak e, je to závod, který má trochu jiný, e, jiný průběh než, než ta E3. A možná bych trochu opravdu to své předchozí prohlášení, že přece jenom Chente je možná lehce prestižnější E3 a lehce atraktivnější pro mě na sledování, ale Chent má ten historický, historický potenciál nebo ten, tu, tu historii zkrátka. A e, pojďme na ty favority, protože ti se z velké části můžou překrývat. Na druhou stranu musíme k ním započítat sprintery, protože řada těch týmů, kde byl třeba lídr nějaký klasikář, tak převeze sprintera a najednou se z lídra stane e, vlastně domestik nebo rozjížděč. Ale často, jak jsem říkal, poslední ročníky Flander končí úplně jinak, než jsme čekali. Jeden z těch týmů, kde se ten lídr měnit rozhodně nebude, je Jumbo Visma. Musíme zmínit, Vogue Van Art přijede, Chris Laporte případná alternativa, a to by mě strašně zajímalo, jak by to Jumbo se kdyby přijel celý balík, přijel těch 260 km a najednou by se Jumbo mělo rozhodnout, jestli Vogue Fan Art nebo Olaf Koy. Na to bych byl strašně, ale strašně zvědavý, jak by to bylo, ale já se bojím, že se to nestane a bude to jenom na Vogue Fan Arta Olavkoj. Tam jede asi jenom, kdyby náhodou, nějakou náhodou se něco stalo, ale podle mě Vogue Fan Art je číslo jedna v tuhle ch na Chen ve Valgem rozhodně a bude to na něj. Každopádně jako obhájce prevenci přijede Biniam Girmay, což už je závod, který jemu za sebe měl sedět, těch kopců tam není tolik a Lodně vlastně se dostal velmi chytře do té ujeté skupinky a tam nedal nikomu šanci. Určitě závodní, na kterého se musí, musíme dívat, ale já bych v něm nehaděl úplně toho hlavního favorita. Velký favorit za mě bude tentokrát Team Quickstep, který tady bude chtít určitě navázat na, nebo právě zvrátit tu neúspěšnou klasikářskou sezónu, protože jediný závodník, který vlastně u nich letos dokázal vyhrát klasiku, je Tim Merlier, který vyhrál uh, na uh, Kerse, což je sice World Tour klasika, ale aspoň je to nějaká klasika, aby Quickstep trošku uh, trochu spružil ten neúspěšný klasikářský tým. A tady to bude velký favorit, protože zatím je to asi nejúspěšnější sprinter do letošního roku některé ty sprinty vyhrával dost dominantním způsobem, takže Quick bude spolehat v trochu lehčí průběh toho závodu, protože přece jenom ta stoupání tam nějaká jsou a v posledních letech se nám tam ten peloton dělal, takže Quick bude se snažit udržet tyma Merdera v té první skupině a pokud se jim to podaří, tak ty Merdera bude možná i ten hlavní favorit toho hromadného sprintu. Může to tak být, ale zase také poprvé by se tady měl potkat v přímém souboji se svým někdejším velkým kolegou a druhým hlavním sprinterem týmu Alpecin de Kénik. To je Jasper Philipsen, který přebral po Merlierovi tu pozici čísla jedna v těch sprintech a Tady na ten souboj já, pokud by byl, tak by byl hrozně zvědavý, protože vlastně Merlier proti svým bývalým Jasper Philipsen v Alpecinu a Jasper Philipsen je za mě velmi dobrý typ na ten závod taky. Je to jezdet, který ty kopce tak nějak zvládne přejet a může tam být, může tam klidně být, nebojí se asi i nastupovat, bych řekl, a v tom sprintu pak bude patřit. Taky k jedním z velkým, z, k velkým favoritům viděli jsme ho teďka vlastně na Sanremo, kdy dal top 15 a... Jasper Philipsen určitě bude patřit k velkým favoritům v tom závodu, v tom závěru, takže já věřím i Jasperu Philipsenovi. Určitě Trex Gafferenu s Macem Pedersenem, to je jezdec, který za mě třeba klidně v top 3, v top 5 hlavních favoritech toho závodu. A to ať je to jaký, jakýkoliv průběh, protože Pedersen je přesně ten sprinter, lobeno klasikář, který má rychlý závěr, nebojí se nastoupit, takže může odjet s Van Artem 70 do cíle, udržet se s ním a pak ho klidně. Mac Pedersen pro mě hodně velký favorit. Uh, pak přijdou závodníci, kteří jsou sice sprinteři, ale otázka, jestli oni tam budou schopni se udržet. Mark Cavendish, tam bych tomu moc nevěřil. V týmu Bahrain opět Matěj Mohorič, ale pak Jonathan Milan, uh, Fred Wright, uh, Nikias Arndt, takže docela zajímaví závodníci. A na jako jsem já hodně zvědavý, tak to je vlastně tým Bora, protože ta přiveze jak Jordiho Meuse, tak sama Beneta, uh, tak Daniel Fan Popla, ačkoliv Daniel Fan Popla se určitě v do té pozice toho rozjíděče, ale jsem zdravý obzvláště na samém Beneta, protože papírově bych řekl, že to spíše nevydrží. Na druhou stranu vzpomenuji si na Chent dva roky zpátky, kde se sam Benet zmáčkal takovým způsobem, že jak mi se asi nikdo v historii nezmáčkal a překonal všechno ta stoupání s těmi všemi lídry, pak bohužel odpadlo až na té rovině, ale to byl úplně hrdinský výkon tenkrát a vlastně bych to docela přál sam Benetovi, aby tady vrátil to, co mu chybí na chentu, kdy tu tenkrát skoro vyhrál a nakonec mu to těsně před cílem uniklo. No, on to byl tak hrdinský výkon, že si těsně před cílem musel dokonce odplivnout přímo od žaludku, že přímo na kole jeden z moment, který já si nezapomenu, ale ano, sám Bennett určitě je jezdec, který když to bude poklidný průběh, tak vlastně by tam mohl být. A nejsou tady zase ti divočáci, Fanderpool, Pogačar, kteří, to, kteří by to chtěli roztrhat, takže se tady může stát, že to bude poklidný průběh, ale ono, když vám fan Artovi přepne, tak se je schopný zvednout sám a odjet, takže se může stát, že to roztrhá i v fan Art. Každopádně znovu náš oblíbený Alberto Betiol, je jezdec, který od kterého nevíme, co čekat. Je to Borec, když se bude nastupovat, tak tam bude, může být i v tom závěru rychlý, ale tam by mohl aspirovat třeba spíš na nejlepší desítku. Z Cofidisu Simone Koncony, pět Allegard zase přijít nějakém tom průběhu. Můžou být v nějaké té zredukované skupině, ale proti Fanartovi a podobným kalibrům asi nebudou mít tolik šancí, to bych věřil spíše mu už. Arno Nemar, jezdec, který je letos. Já jsem ho při představení Brugge označil za zatím letos asi nejhoršího spurtera, protože opravdu se s tou formou nepotkává. Doplní ho Stefan King, takže to bude dvojce lídrů za mě a možná Jake Stewart takový třetí do party by mohl být, ale ten taky zatím letos teda vůbec se s tou formou nějak nepotkal. Ano, nemá, když má formu, tak by to mohl být sprinter, který to přejde, ale letos vlastně brzo odpadá a navíc, navíc se nedostává ani do těch na, vlastně na vůbec do, ani do těch sprintů nechodí, protože často má tak špatnou pozici, že to ani nemá smysl. Na jsem zdravý také Fernando Gaviria, který bych řekl, že výkonnostně tam problém není, že by to mohl být schopen před. Na druhou stranu Gaviria má trošku problémy s pozičním, pozičním bojem, podle mě, takže bych typoval nějak, že se najednou před jedním z těch uh, stoupáních zjistí, že úplně v poslední části pelotonu a bude se pak divit, když se před ním udělá mezera, tak bych možná typoval, že by mohl skončit naděje Fernando Gavíry. Pokud ale tam bude, tak to bude určitě velký favorit. Uh, pak tým Inos, opět Filippo Gána, který by mohl sázet na nějaký dlouhý, dlouhý, nástup, protože to mi, vlastně mi to zajímalo a přál bych si, aby Filippo Gána tady zajel nějaký úspěch, protože uh, nemá zatím v plánu jet Flandry, ale kdyby se tady podrazil jeden z těch dvou klasik, tak by možná ty Flandry jel, a pak bychom na Flandrych mohli vidět stejný, stejnou čtyřku vepředu, jako jsme viděli na Sandrému. což by bylo za mě úplně fantastický scénář, ale jinak by se mohl Ineos spolehnout možná na Kima Hajduka, pokud přijde ta stoupání, nebo na Nervajezek, který často takhle, nebo na, na Slifte ještě teoreticky, ale Ineos bude spíš chtít náročnější průběh toho závodu. Dále opět Michael Matthews, který by mohl být velkým favoritem toho závodu společně s Lukou Mezgečem, takže myslím si, že Jake tady má na co hrát, přede i z něj Štybar, ale tady by měl být asi lídr právě Michael Matthews. Tým DSM pak Marius Meyerhofer, možná takový nenápadný černý kůň toho závodu, po případě Patrick Buven nebo John Degenkolb. A co tým UAE, protože ten tu má Juana Sebastiana Molana, a má tu Matá Trentina a má tu Pascal Ackermana. My jsme to řešili před videem, že Juan Sebastian Molano má fantastickou formu, ale z nějakého důvodu, když je v závodě Pascal Akrman, tak se sprintuje na Ackermana, když ten vlastně se mu v těch posledních letech vůbec nedaří a Molanovi se naopak daří. Vrátím se k DSM, vynechal z Pavla Biknera, což by taky mohl být dobrý typ, který když se tam udrží. Ale pojďme k UAE. Já jsem to zase řešil v desetiminutovce, že Molano má formu, tak se jede na A já to moc nechápu, protože Juan Sebastian Molano má v tuhle chvíli, nebo letos jezdí velmi dobře na Bredere jako vlastně rozjížděl a a skončil sedmý, vyhrál Grand Prix Dinein. Na Tyrenu tam v jedné etapě pátý, vyhrál etapu na UAE Tour. Je vědět, dává, dává o sobě vědět a za mě má životní rok v tuhle chvíli, takže by měl šanci Pascal Ackermann se poslední roky tak nějak plácá, motá v těch výsledcích. Není tam úplně, není to ten Pascal Ackermann s. Té bory z těch třeba 17, 18, 19, kdy byl kometa toho pelotonu, kdy byl velký, kdy byl vlastně jeden z těch nejlepších sprinterů planety a kamkoliv přijel, tam byl číslo jedna. Ale tak to teďka není. A Juan Sebastián Molano za mě by měl dostat víc prostoru. Nachent je podle mě rozhodně lepší typ, protože zvládne mnohem lépe ty stoupání. No a nesmíme zapomínat na toho třetího v pořadí. Samozřejmě Mateo Trentina, což je podle mě úplně nejlepší typ na tenhle závod, ale pokud se přijede, pokud přijedou třeba Molano s Trentinem spolu, tak Trentin pojede na Molana rozhodně. O tom jsem přesvědčený, ale Mateo Trentin by tam mohl dostat šanci sám při nějakém náročnějším průběhu třeba s týmem Valencem, že by mohli odjet chytat nástupy, ať už by se zvedal Greg Van Avermet, ať už by se zvedal Michael Matthews, ať už by se zvedal Wout Van Art, ať už by se zvedal, já nevím, kdo Matej Mohorič nebo Mac Pedersen, já zprštuji ven. Teďka tahám teda na, z náhodná jména, co mě napadly, ale přesně tyhle si lidi, jako čekám, že budou ti, kteří budou třeba aktivnější Filippo Gána, kteří budou aktivnější a budou chtít ten závod klidně udělat těžší a očesat ty sprintery Philipsena, Merliera, Beneta, Demara a tak dál, takže právě Valence s Trentinem by je mohli chytat a i Molano by se tam mohlo v nějakém situaci udržet, pak je Molano pro mě jasný lider Trentin, když tam bude bez něj, tak by měl být lídr on. Pak máme stejný problém jako před Sanremem u týmu Lota, na Sanremu jste to vyřešilo rychle, kdy Arno Delí odpadl už na Čipréze, tak tam byl jasný se na Juvna. Tady máme ale jiný závod a má jet Loto na Jůvna nebo na Arno de je, protože samozřejmě záleží, kdo tam bude, jak přijedou ty stoupání, ale Arno Delí nezvládl San Remo, na druhou stranu na omlapu je velice dobře, jak už jsem tady říkal, když jsme představili E3 před chvilkou, a Chent by mu se dělat velice dobře. Na druhou stranu, pokud půjdu do sprintu, tak si přece jenom myslím, že, J že Loto vsadí na Kjelba Juna. Já s tím musím souhlasit, vlastně tady asi nemám, nemám ani co dodat, protože Arno Lille, je to pořád 260 km dlouhý závod. My jsme viděli, že po těch 260 kilometrech v tak, a to bych řekl, že San Remo nemá tak náročný profil, jak Chet tak Arno odpadal na patě či což bylo, dejme to nějaký 260-270 km před cílem. Tady ty stoupání přijdou dřív, budou náročnější, budou prudší, ale uvidíme, jestli tam Arno Delay třeba neměl jenom nějakou krizi, nebo něco, a nebo se špatně najedl a teďka se to bude hlídat líp na tom chentu. Bude to ale zase daleko víc hektičtější než sandrémo podle mě. Bude se útočit daleko před cílem, takže já bych věřil víc Kejlebu Juvnovi, ale nevěřím, že Kejleb tam teda bude, takže zase takové těžko říct, Bojím se, že tam nebude ani jeden, ale je tady pak ještě třetí muž v Loto Destiny, který by tam být mohl a to je Florian Fermerš. No, to je fakt. Na druhou stranu Florian Frmerš dost neviditelný závodník od toho svého úspěchu na paří Rube, kdy druhý před dvěma roky. Letos občas se někde zjevuje, už to není úplně neviditelný závodník, ale na těch klasikách má přece nějaké takové chvilkové záblesky, kde je vidět. Já si myslím, že jak dělí, tak Juven nejsou úplně bez šance protože v, minimálně v tom pelotonu budou, nějakém v tom pelotonu, nějaké té větší skupině. Otázka, jestli ten peloton pak bude ta skupina, která se bude rozhodovat o vítězi, e, protože poslední dva roky to tak nebylo, takže si myslím, že e, oba mají šanci, ale záleží na průběhu toho závodu. E, pak tu máme třeba Sepa Fan který by ale mohl být dobrou e, výpomocí pro Giacomo Nicola, který e, vlastně v posledních e, závodech se trošku už prodírá do předních pozic a na uh, má v minulosti, pokud si nepamatuju právě před těmi dvěma roky, uh, tak tam byl v té skupince, která sprintovala o vítězství, uh, kde nakonec vyhrál teda Vote Fan Art, ale on byl, on byl, druhý hned za ním, takže uh, Giacomo Nicol má tady dobré vzpomínky na tento závod. A na závěr opět tím Total, už jsme to jen nakousli, uh, zvládne Peter Sagan, Chentra uh, nebo se pojede opět na Antonyho Turžise budu krutý a řeknu ne, i když vlastně na tom chentu bývá ten scénář takový, že tam dojede nebo velmi často to teďka v posledních letech bývá tak, že dojde třeba dvojice, trojice, čtveřice před pelotonem a pak tam dojde balík. V tom balíku by se Peter Sagan mohl udržet, stejně tak jako se tam velmi pravděpodobně udrží Antony Turžis, pokud se zase nevyválí někde na zemi. A pak tam Peter Sagan být může, ale nevěřím tomu, že Peter Sagan zabojuje o vítězství. O desítku, kdyby zabojoval, bylo by to pěkné, ale o to vítězství tam tomu, tam tomu bohužel nevěřím. Nevidím tam tu formu u něj, nevidím, že by byl v těch nejlepších letech na té úrovni, kdy dominoval tomu světové cyklistice. To je podle mě už pryč. Antony Turžis, ten tam být může, bude to zase jezdec, který asi bude nastupovat nebo spíše chytat ty nástupy ostatních. No a poslední jméno, které bych zmínil, je, jezdec, když ujedou dva jezdci, tak tohle je úplně jasný jezdec, který dovede peloton na třetí místě, to je Aleksandr Kristof, jezdec, kterého se nesmí podceňovat ani teď. V týmu Uno X obklopen mladíky Christopher Halvorsen nebo Seren Verensky a Rasmus Tiller, to jsou všechno borci, kteří by se tam taky mohli motat, ale Aleksandr Kristof, podle mě to je celkem jistota, že ten by tam být mohl. No a v rok 2019 s Kristofem se vůbec nepočítalo a pak jen ve Velkém právě v podobném zmateném náročném sprintu vyhrál. Takže Alexandr Kristofa já bych řadil mezi ty největší favority, protože pro mě určitě by tam minimálně bych, nej... bych si vsadil na to, že bude v první měsíce. A pokud to bude sprint a vítězství Ploutonu, tak bych sázal na to, že Alexander Kristof může klidně si pro vítězství, což by bylo pro tým Uno X hodně, hodně významné vítězství a možná i to největší vítězství, které tým Uno -X zatím získal. Takže na to bych, to by se mi vlastně líbilo, kdyby Alexander Kristof o to zabojoval také ve sklonku své kariéry, ačkoliv on myslím, má podepsáno ještě na další dvě sezóny, takže Alexander Kristof ještě ho uvidíme i následující roky. Takhle jsme se ale rozebrali všechny favority a můžeme přistoupit k poslední části a to je typování. Takže Honzo, můžeš dneska vykopnout. Děkuju, protože já mám zlý tušení, že se budeme tak strašně moc překrývat spolu, že to nebude ani možný, protože jsme si to tady tak nějak jako trošičku tak lehce naznačovali, co a jak a tak nějak z toho mám pocit, že jsme na tom dost podobně, takže si rychle otvírám startovky, kdyby náhodou jsme se překryli někde, tak ať mám často to rychle změnit. Každopádně E3, třetí místo Magnus Sheffield, druhé místo tady Pogačar, vítězství Stefan King. Aha, tak uh, tam vlastně nepřekrém vůbec, protože to je hodně odvážný typ. No, on se mi říkal, že má na prvním místě závodníka, kterého určitě mám já, tak nevím, jestli to Štefan King myslel, ale já jsem myslel, já jsem dal na první místo Dylan fan Barleho, já spočítám s tím, že vlastně Jumbo využije někoho jiného než Vouta van Arta. Za ní bude nějaká ta skupinka, kterou by pak mohl Vout van Art převést na druhém místě, protože to nebude střídat a třetí Matěj je der Pool. Takže ty velcí favoriti. Já jsem vlastně tak nějak spolehal na to, že, že to bude buď fan art, nebo, teda fanbarle nebo, nebo Stefan King, jeden z těch, koho dáš na první místo, tak jsem myslel, že, že znal Kinga, tak jsem ho dal já. Na ženském chentu já jsem totálně vysrabil, já mám to tři favoritky na prvních třech místech. Mám třetí Charlotte Cole, druhou Lorenu Věbes a vítězku Elizo Balzámo. Že... Tak já jsem tam stejně, aspoň se to udělal trošku my, jako kolegiálně, že jsem nedal vernový Výbes na první místo jako já, Charlotte Teko jsem dal na druhé místo a Alizu Balzámo, takže myslím si, že v těch predikcích jsem se jako přesně obsal jako ty top tři favoritky v tom pořadí. Takže máš, takže máš Výbes Kolbalzámo? Balzámo? Jo, jo. Jo, dobrý. Aby to bylo na záznamu mohli jsme to pak vyhodnotit, aby to nebyla nějaká, nějaká vlastně jako třenice. No a na Chentu, já vůbec nevím, co jsem to tady vymyslel za scénář, jak to dopadne. Já mám třetí Jasper Philipsen, druhý Fernando Gaviria, vítěz z Art a vůbec nevím, jestli jako dojedou ve sprintu hromadného balíku, nebo jestli ujedou, tak jak to bylo vlastně v tom roce 2021, kdy Vout van Art sebral pár sprinterů a pak je porazil v cíli. Vůbec nevím, jak to bude, ale takhle to bude. No, třeba, jako představu jsem ten scénář, že by se tam co stalo, že Fernando Gavira ujede s fan artem na klasice. Jako, taková, takový scénář, který jsem nečekal, že se někdy stane, ale jako vlastně bych ho hrozně chtěl vidět. A, a, vlastně já zprostuji ven taky trochu, trochu zvláštní jméno do té trojice. Ten tvůj scénář se mi líbí. Philipsen. Jo, Philipsen tak to je možná ještě zvláštnější, protože ten neočekávám, že někde ujede. A takový scénář bych přesně chtěl vidět. A na druhou stranu to může být vlastně i klasický hromadný sprint, takže uh, tam je ten, scénář docela možný. Já jsem se snažil vymyslet něco, aby to nebyl hromadný, nebo abych tam dal nějaký zva, zvláštní zajímavý scénář, po tom, co mi to ale hrozně nevyšlo na Sanrému, tak asi půjdu na klasiku a zkusím, že to bude zkrátka klasický hromadný sprint. Snažil jsem se tam kalkovat s tím, že právě ujede někde třeba Filipo Gana a dojde to sám, ale nakonec jsem to neusoudil na to, že to bude úplně reálné. Takže za mě třetí tým Merlier, druhý Mac Pedersen a vítěz Jasper Philipsen. Takže taky takový ne moc odvážný typ. Jo, já jsem tam Merliera vlastně udělal a pak jsem ho přepsal na Gaviriu z nějakého důvodu, nevím, proč jsem to udělal, ale udělal jsem to. A pak jsem tam měl rozepsaného teda Molána, ale toho, když jsem viděl, že jede Ackerman a když jsem viděl, jak vlastně to UAE skládá, tak jsem ho radši škrtl a napsal jsem Jaspera Felipsena. No, takže takhle máme natypováno, na záznamu to je a já se zdraví, jak se nám naše predikce podaří, protože já si myslím, že už jsme pomalu kdy já, aspoň jsem měl ten úspěšný začátek roku, kdy, tak jsme zase tak nějak začali sklouzávat k tomu našemu, kdy střílíme celkem slepými náboji, úplně mimo. A to je všechno. Takže jsme si představili E3, volgem a ještě jeden Handvevelgem. A my vám děkujeme za vaši přízeň. Doufáme, že se vám naše video líbilo, nebo naše audio, náš podcast. A budeme rádi, když si nás pustíte zase znovu. Určitě zamykte na naše sociální sítě, na Twitter, na Instagram, kde jsme aktivní. Každý den tam přidáváme novinky ze světa cyklistiky, takže pokud nechcete o nic přijít, najdete nás i tam. Instagram, Twitter, to je to. Takže určitě se na vás budeme těšit i tam komunikujte s námi, pište nám, my jsme rádi a vymýšlíme pro vás další zajímavé akce, takže uvidíme co a jak a já se na vás budu těšit zase brzy asi u nějakého zhrnutí buď Brugge nebo pak tady těch klasik či katalánska, to uvidíme. Takže díky a brzy zase na viděnou. A